Zpěvák Pepe de Lucía, tanečník Joaquín Grilo a především slavný kytarista Paco de Lucía. To jsou hlavní protagonisté koncertu španělského flamenka, které rozehrálo začátkem května přeplněný sál laserové haly brněnského bobicentra. Diváci České televize nyní mají jedinečnou šanci být při prvním koncertu septeta Paco de Lucía v České republice, který se odehrál v samotném závěru náročného evropského turné. Thank you.